To není problém. Tak jo, takže začneme. Já popřeju dobré odpoledne těm, co se nestihli najíst v klidu a v pohodě. Jíst, pít, tedy to, co je povoleno na karmické půdě, můžete. A začneme s předmětem základy finančního managementu, ZFM. Kdo je na jiném předmětu tady, tak je tady špatně. Jste tady všichni správně. Moje jméno znáte, Oldřich Starý. Možná jsme se s některými potkali, s některými ne. A je to vlastně první běh tohoto předmětu. Tím pádem vlastně materiály teprve vznikají. Kdyby to byl předmět zavedený, tak materiály máte úplně totálně k dispozici. Já teď začnu formálními věcmi a pak půjdeme k přednášce. Takže formální věci jsou, kde najdete materiály, takže kurz Moodle, tam jste všichni zapsáni, pokud máte předmět v rozvrhu automaticky. Kdyby to někdo neměl přístupné, je to přístupné celému světu, já s tím nedělám tajnosti, tak kdyby náhodou se stalo, že to není přístupné, napište mi a zařídím vám přístup. A na stránkách tohoto předmětu najdete pravidla předmětu, k těm se hned dostanu, a další materiály a popíšu, co tam bude. Takže pravidla předmětu jsou taková, že máme bodový systém, abyste ten předmět udělali. Celkem můžete získat 100 bodů a získáváte body za zápočet a za zkoušku. Za zápočet celkem můžete získat 60 bodů, za zkoušku celkem 40 bodů. Podmínkou je 50% bodů získat na zápočet, to je 30. Podmínkou zkoušky 50% bodů ze zkoušky, to je 20. 30 a 20 je 50. Kdo splní ty dvě podmínky, bude mít Ečko. Je to velmi jednoduché, jo? Tak, teďko u cvičení máte tři testy na cvičení, řekněme z oblasti A, z oblasti B a z oblasti C. Jsou to v podstatě třetiny semestru. A vy si tyto tři testy napíšete, ty jsou po 20 bodech. Kdyby se vám stalo, že napíšete nějaký test špatně, stát se to může, nebo bez omluvy nedorazíte, nezoufejte, máte ještě v posledním týdnu semestru možnost napsat poslední čtvrtý test, který je tedy už ze všech tří oblastí A, B, C, ten už je ze všech oblastí najednou, protože nevíme, kdo, kdy, kde, jak nebyl, nebo takhle, a bylo by to komplikovanější to připravit. A napíšete si tento čtvrtý test. Ten si může napsat kdokoliv a máme takovou věc, že si vyberete tři nejlepší výsledky a ty se vám započítávají, takže ten nejhorší se škrtne. To je docela fér. Jo? Takže když získáte 20, 40 a nulu, tak můžete prostě přijít a když získáte dalších 10 bodů, dohromady se vám bude počítat 50 bodů, nula se škrtá. Takže je to, myslím si, docela férové, protože jsme ve fázi, kdy se učíme, takže i ty testy jsou takové vlastně další jako součástí té naší výuky. Docela se nám to osvědčilo, že to takhle dobře funguje, abyste nebyli stresováni. Zkouška, ta má dvě části. Ta první část je taková teoretická, odpovědi A, B, C, D, ta je, myslím, 10-bodová. Tam potřebujete odpovědět 5 otázek z 10, ale to je opravdu filtr jenom pro ty, kdo by jaksi byli úplně duchem nepřítomní. A potom je ta druhá část, kde jsou příklady, to se všechno před zkouškou ještě dozvíte. Takže to je to, co se týká vlastně té povinné části, to jest jak budete dělat zápočty a zkoušky. U zkoušky povolujeme vlastní tahák, napsaný rukou, formát A4, oboustranně popsaný papír. Co si tam napíšete, bude čistě na vás. Jo? Takže to je jako další pomůcka, kterou můžete využít. Tady je to napsáno, teoretické poznámky při testech není dovoleno, ale potom při zkoušce samozřejmě máme to povoleno. Vidíte to, tohle, vy to teď vidíte trošku jinak. Vy tady tu část skryté před studenty neuvidíte, jo? Já to mám teď v režimu Olda Starý jako učitel, takže tady v podstatě to je to, co na Moodle uvidíte, tady odsud dál už byste to vidět neměli. Dále, pokud se tedy povede najít dobrovolníka, který bude kontrolovat zvuk u toho videozáznamu, takže z každé přednášky je pořízen videozáznam a ten je relativně rychle umístěn na web, je tam jenom jednoduchá postprodukce titulek a zkontroluje se technická kvalita a pak se to musí nějakým způsobem komprimovat. Takže počítejte, že do 48 hodin se to většinou povede. Určitě prostě do pondělka, protože máme čtvrtek, do pondělka následujícího týdne by ta přednáška měla být k dispozici. Takže když se vám nepovede přijít na přednášku, nestihnete to a podobně, máte možnost tu přednášku zhlédnout, podívat se, co jsem tady vykládal, co a jak se dělo. Je to z toho důvodu, že já materiály, které jsou prezentační, to znamená PowerPointové prezentace a podobně, nemám jako učebnici napsanou, mám to napsané pro přednášku.
Takže ta PowerPointová prezentace je jenom, co se tady tak probíralo a pokud se budete chtít dozvědět proč a jak, tak byste měli se podívat do té přednášky nebo případně nastudovat literaturu. Jako doporučená literatura pro základy finančního managementu, jakákoliv učebnice finančního managementu, budeme dělat standardní věci, to znamená, budeme si povídat něco o finanční matematice, časové ceně peněz, poté přejdeme ke kritériím hodnocení ekonomické efektivnosti, citlivostní analýzy, případně nějaké simulační výpočty. Cílem je, abyste po absolvování tohoto kurzu byli schopni zpracovat ekonomickou část jakéhokoliv projektu, malého, středního, velkého. V zásadě, když byste po tomto kurzu odešli a šli do firmy a ta firma řekla, chceme vybudovat trasu metra D, tak vy byste měli říct technikům, připravte mi nějaké varianty, 1, 2, 3, a vy byste měli být schopni udělat celkový finanční plán provozu trasy D, kolik to bude stát, jaká, vyhodnotit nějaká rizika, udělat citlivostní analýzy a tohleto předložit managementu k rozhodnutí, případně bance, pokud byste žádali o úvěr a tak dále a tak dále. Takže to je cílem tohoto předmětu, vlastně vychovat z vás jak teoreticky správně, tak prakticky použitelně tedy lidi, kteří budou schopni dělat ekonomickou část projektů. Hodí se vám to do bakalářské práce, do další případně magisterské práce i do života. Věřte mi, že spousta našich absolventů se neživí ničím jiným. Zrovna teďko jeden můj absolvent měl mi něco odevzdat, je to doktorant, byl nedostupný, jak říkám, kde seš? V Paříži kupujeme elektrárnu. No, takže dělal vlastně veškeré podklady, to už je složitější, due diligence je další jakoby nadstavba, ale v zásadě používal všechny ty věci a techniky, které se tady budeme učit. Tak to je k tomu. No a k materiálům, tak vidíte, že k první přednášce tam máte jenom prezentaci zatím dodánu. Já pokud zjistím, že najdu nějaký zajímavý odkaz, nějakou jinou práci, tak vám tam ten odkaz dám a potom ve cvičeních tam budete mít probrané příklady cvičení, případně něco na domácí úkol a případně tam budou i vybudovány testy. To ještě nevím, to závisí na vaší cvičící. Vaší cvičící je paní inženýrka Lachmanová, která mimochodem se můžete podívat, má velmi dobrá hodnocení od studentů, takže buďte rádi, že ji máte, protože to jsem bojoval, abych ji získal do svých cvičení. A pro vás jsem zachytil informaci, že dneska jsou cvičení spojená, to znamená ty, co mají to druhé cvičení, nemáte tam předtím něco? Takže máte. To nevadí, tak buď přijďte o přestávce, ona vám řekne během 15 minut, co a jak se děje. Je to výjimečná situace, protože ještě vedoucí katedry nám zmizel a ještě další dva lidi jsou prostě mimo do zahraničí, takže dáváme ve třech lidech dohromady 5 věcí, teda 5 předmětů, což prostě nejde bez nějakých omezení, ale všechno se to dožene. Takže naprosto výjimečná situace, na všechno ostatní bude probíhat standardně. Pokud něco nevíte, chcete se zeptat, okamžitě se ptejte. Ta ústní část je povinná, protože samozřejmě, když budete mít 100 bodů, tak vám jenom řeknu, že jsem rád, že vás vidím a už asi si není o čem povídat, ale někdy tam chybí 2, 3 body, tak se vás na něco můžu zeptat a třeba to posunout směrem nahoru, nebo někdy je to tak na hraně, že si říkáme, tak jako já ještě nevím. A u té ústní části se třeba projeví, že to víte a že jste prostě jenom zazmatkovali a že jako se tam stalo něco špatného. Takže to není, abych vás trápil. Ale zase si myslím, že vzhledem k tomu, že my jsme jedna ze škol, která má relativně málo studentů na učitele, tak je perfektní nedělat to jenom neosobně, ale potkat se a ještě si popovídat. Až vám zapíšu zkoušku, tak máte právo potom kritizovat a cokoliv, a to máte kdykoliv. Během přednášky, kdykoliv něco nebudete vědět, zvedněte ruku. To je ta výhoda proti tomu videu. Jo? Tady se můžete zeptat, když něco nepochopíte. Já vám to rád vysvětlím. Stane se někdy, že pospíchám nebo že dokonce udělám chyby, protože já se vám budu snažit všechno dělat na tabuli, odvozovat. Teď k principu těch přednášek. Něco bude encyklopedické, ale většinou se budu snažit dělat tak, abych, když na něco narazím, tak abyste viděli, proč to vzniklo, jak to vzniklo. Takže si tady vytrpíte se mnou odvození. Ale to není proto, abyste to odvození třeba úplně perfektně uměli, ale když si něco jednou v životě odvodíte, zjistíte ten princip, tak tomu rozumíte. Když vám řeknu, je to, ty vzorečky jsou jednoduché, my tady nebudeme dělat žádnou složitou matematiku. To, co tady bylo předtím, no i když dneska uděláme ta Taylorův rozvoj, takže možná je to tak na stejný úrovni, ale to je matika prostě prvního semestru, tak já ze své zkušenosti i potom i se zpětné vazby u těch studentů vím, že to prostě pomůže. Takže nebudeme se to učit tak, jakoby řekněme na
nějaké jednodušší škole, budeme se to učit jako na technické škole. Takže to je mým cílem. Dotazy, připomínky, každý ví, co ho čeká, nemine. Tak a teď poslední, nemám dávat rady, ale jsem starší, tak jednu radu dám. Pokud během semestru budete pracovat, budete se tomu předmětu věnovat, dáte tomu hodinu a půl na přednášku a něco na cvičení, řekněme maximálně půl hodiny domácí přípravy, tak vám garantuji, že byste měli mít Bčka. Ten předmět o moc složitější není. Určitě. Prostě B, nejpřinejším Cčko, to je dvojka, že jo, ještě. Takže to je dobrý, jo, B, C, případně Ačko. Když si to pustíte, což se z nejrůznější příčin může stát, tak někdy ukazuje se, že prostě už se to za noc nedá dohnat. Ne, že by to bylo složitý, ale je potřeba to zažít, jo. Takže přes noc se dá naučit, já nevím co, ale tohle teda ne. Tohle už jako... Ne. Ale nemělo by to být složitý. Ten předmět já bych hodnotil na škále 0 až 10 ze složitosti předmětu někde kolem 4. Jo, zatímco ty přehledový, ty já hodnotím 1. Tak, já si stáhnu tu přednášku, protože já ji samozřejmě nemám tady v počítači, tenhle ten počítač je záložní. Tak, odevírá se, tak to bude dobré. A vrhneme se na úplný základ. Takže teď první tři přednášky se budeme věnovat úročení, úrokovému počtu, střadatel, zásobitel, anuita, perpetuita. Netváří se, že by to naběhlo? Jo, naběhlo to tady. Tak, já si tady ještě zapojím tenhle ten přístroj. Podobné materiály, jako vám tady budu promítat, najdete i v jiných kurzech staršího typu, jako základy podnikání a podobně. Takže když vám něco bude připadat povědomé, že jste třeba si už to četli, tak je to proto, že někdy z těch kurzů vycházím a využívám ty starší materiály. Tak dneska si řekneme, co to je časová cena peněz a podíváme se na dva systémy úročení, a to jednoduché a složené úročení. Nic víc, nic míň. Zdánlivě velmi lehké téma, mohl bych to udělat na dva odstavce, ale já se mu budu věnovat podrobněji. V základech nějaké mikroekonomiky, makroekonomiky a podobně jste se naučili, že peníze mají časovou cenu. Otázka zní proč. Umíme si to vysvětlit? Proč to tak je? Proč tady existuje něco jako časová cena peněz? Přesně tak. Mohu s těmi penězi nějakým způsobem nakládat, zhodnotit, znehodnotit. Obvykle se říká, že zhodnotit. Takže se bere to, že časová cena peněz znamená, že peníze dnes jsou cennější než peníze v budoucnosti, protože z těch dnešních peněz pomocí investic mohu vytvořit vyšší balík peněz. Základní příklad, který já jsem prvně viděl, byl v mikroekonomice od Roberta Franka, což je učitel z Cornellovy univerzity, výborný a píše vynikající učebnice, takže pakliže najdete učebnici Robert Frank, tak si ji přečtěte, jsou to příběhy ze života, krásný. Tak on tam povídá o tomto příkladu. Máme ekonomiku nebo prostředí, ale ekonomické prostředí, kde jsou stálé ceny. Takže žádná inflace, nic, ceny jsou stálé, prostě pivo stojí pořád 10 korun, kdyby tomu tak bylo, že? A v tomto prostředí vy máte přesně peníze na to, abyste si koupili jeden strom. Vy si koupíte strom a rok čekáte. Cena toho stromu je daná kubaturou, kolik dříví ten strom má, cena za kubík je známá. Po roce ten strom budete prodávat a ten strom nečekal, ten rostl, že jo? Ten rostl. A protože cena kubíku je konstantní, tak to, o kolik přibyla ta dřevní hmota v tom stromě, tak o to víc vy budete mít peněz. Takže vlastně vy jste nedělali nic jiného, než jste investovali, pak jste si sedli, takhle jste točili mlýnek a vlastně ty peníze se vám pomocí investice zhodnotily. Když to Robert tady přednášel pro mě, tak jsem říkal, Roberte, tady jsi v český kotlině, tady to tak není. On říkal, a co myslíš? Já říkám, no podívej se, ty si sedneš pod ten strom, ale taky občas musíš odejít a on ti třeba ten strom někde uřízne. To není možný. Jo, já říkám, no tady v Čechách je. Jo. No, tak dobře, tak říkal tak, že to je riziko podnikání. Dobře, pomiňme na to, že by vám někdo sebral stromy, což se taky děje mimochodem, jo. To se děje, to je reálný případ, ale může vám přijít přírodní kalamita,
vichřice vyvrátit. U nás je populární kůrovec, že jo, ten vám do toho vleze a podobně. To všechno je nějaké riziko podnikání, že bez rizika to vůbec nejde. To, že byste zhodnotili peníze a nebylo v tom žádné riziko, neplatí to. Když jste si měli dneska něco odníst, tak si odneste prostě to, že časová cena peněz silně souvisí s rizikem. Bez rizika v podstatě neexistuje ta časová cena peněz. Někdo může namítnout, no tak to dám do něčeho bezpečného, dám to do banky. Může zkrachovat. Stalo se to tady. Půjčím to státu. No, v Česku možná, co v Řecku. Jo? A najdeme spoustu investičních příležitostí, ale vlastně žádná nebude úplně bez rizika. Ono bez rizika není ani mít peníze pod polštářem nebo pod slamníkem, jak se říká. A moje babička by řekla ve Štrozoku, že pocházela ze Sudet, což je slamník, tak také vám to může někdo sebrat. Případně pokud ty peníze budou papírové, tak vám to může myši rozkousat nebo a tak dále a tak dále. Takže to je k té časové ceně peněz. Udělejme si druhý příklad, ten tam mám. A to je taková ta záležitost, že já budu používat tenhle ten graf a budu to malovat tady i na tabuli, ať to před vámi i vzniká. Budu používat osy peníze dnes a peníze za rok a budu předpokládat, že existuje nějaká možnost, jak peníze zhodnotit a zatím až na další si řekněme, že prostě dáme do velmi spolehlivé kvalitní banky a ta banka nám slíbí nějaký úrok. Jestli to bude 0,1% nebo 0,3% nebo 5% nebo 10%, to nás teďko nezajímá, ale ten úrok bude kladný, nebude záporný. I když u běžných účtů bychom mohli hovořit spíš o záporných výnosech z běžného účtu, protože pokud máte poplatky, tak většinou ty poplatky jsou vyšší, než jsou úrokové výnosy z toho účtu. Ale to je výjimka. Takže já budu předpokládat, že mohu získat nějaký výnos, označím ho zatím malým i jako úrok, interest, a ten výnos, že zatím teoreticky je naprosto bez rizika. A já se jenom podívám do poznámek, abych používal stejná písmenka, protože já si vždycky vymyslím písmenka a pak je zapomenu. Tak první dvě písmenka mám B a F. Výborně. Tak. Řekněme, že jste studenti a já jsem tedy zodpovědný za vaši výchovu, takže vám také dávám peníze a řeknu vám, tak fajn, ty studuješ, dneska dostaneš B peněz, třeba 500 korun a za rok, pokud budeš pokračovat ve studiu, dostaneš F peněz, třeba 700 korun, to je jedno. Prostě máte slíbeny dva peněžní toky. Takže kdybychom si to vynesli do těchto os, tak tady máme dva body, BF a dohromady tady tento bod si označím S, to je spotřeba, kterou bychom mohli realizovat. Ten bod říká, mám B peněz dneska, F peněz za rok. Kdyby ty peníze byly něco jako zboží podléhající zkáze, no tak jsme právě a jen v tom bodu S a nemůžeme s tím nic dělat. Ale protože my můžeme ty peníze dát do banky, tak my můžeme zvolit dva krajní scénáře. V učebnici, ze které to přebírám, byly Prýly a Majers Teorie a praxe firmních financí. Tu také doporučuji, já jsem vlastně neřekl tu literaturu, takže tato třeba je, ta je velmi dobrá. A pokud si ji budete kupovat, existuje české vydání, stojí asi 1100, ale těžko se schání. A nebo pokud vám je angličtina jen trochu blízká, tak Principle of Corporate Finance, Prýly a Majers, máte to v podmínkách předmětu. Kupte si to na Amazonu, nějaké vydání 2-3 roky starší, ono vychází skoro každý rok nová edice. Když to koupíte použitý v papírovém vydání, bude vás to vycházet někde kolem 5-7 dolarů. Prostě zanedbatelný peníze za takhle kvalitní učebnici. Vřele doporučuji koupit si použitou. A výborně se to čte, je to jedna z nejlepších učebnic. Tak v této učebnici autoři mají dvě zvířata. Mají kobylku a mají mravence. Kobylka to je ta, co všechno zežere, ta žije tím dnešním dnem, že jo? Mravenci jsou takový ty pilní, co střádají na zimu. Tak já jsem si neudělal zvířata, to nám není tak blízké, já jsem si zavedl spořílka a hýřila. Jo? Takže máme dvě strategie a ta jedna strategie bude, řekněme nejdřív spořílek.
Neboli to je člověk, který dokáže vyžít tak, že přijde na návštěvu, tam se nají, že jo, bydlí u někoho, neboli nepotřebuje vlastně peníze. A takže těch B peněz, on vlastně z nich nespotřebuje vůbec nic a všechny ty peníze uloží na ten úrok I. Takže za rok dostane jednak úrok, což bude I krát B, a bude tam mít B uložených peněz. Takže on za rok bude mít B krát 1 plus I k dispozici. Rozumíme všichni, to je jasné. A to si přičte k tomu F. Takže když tady k tomu ještě přidáme, a já se jenom podívám, jaký ten bod to bude. Já tady mám D a H, já nevím, který je dobrý. D a H. Tak, dostaneme bod H. A tady ta je B krát 1 plus I. No a on by se dostal se svojí spotřebou do tohoto bodu, že jo, tady je nula. Dneska spotřebuje nulu a za rok může spotřebovat H peněz. Může třeba zaplatit kamarádům, co ho celý rok živili, aby to nebylo zas takové, jako že to je vyžírka. Je to spořílek, není vyžírka. No a druhý člověk je hýřil. Na hýřila bych použil Gellnerovo dvojverší za rok, co za rok, kdož pak ví, za rok si lehnem do rakví. Takže to je člověk, který žije dnešním dnem, to je ta kobylka, hýřil, řekne, ne, já to udělám jinak. Já si půjčím peníze a slíbím, že v budoucnosti splatím pomocí těch F ten svůj dluh. Je jasné, že si nebude půjčovat za nulový úrok, půjčí si na stejný úrok, na který by si mohl uložit, jenom ať si to zjednodušíme. Takže on v budoucnosti bude platit nějakou částku X plus I krát X, že jo, protože X peněz si půjčí a úrok z toho bude platit. Takže 1 plus I krát X se bude rovnat té částce F, protože tím bude hradit ten dluh, víc peněz k dispozici nemá. Tak z toho vidíme, že to X je vlastně F lomeno 1 plus I. A to X si vyneseme tady k tomu B. Tomu si dáme to X a dostaneme bod D. A jsme v druhém bodě krajním, kdy spotřebujeme všechny peníze, D peněz, jo? A v budoucnosti budeme mít nulu. Protože my to X, co si půjčíme, budeme platit, budeme z toho platit úroky a víme, že X krát 1 plus úrok je přesně částka F. Takže Bčko máme, tohle jsme si půjčili, spotřebováváme za rok. Sice dostanete ode mě F peněz, ale všechny vám požere splacení toho dluhu. Takže to je hýřil. No a mezi tím existuje nekonečně mnoho možností, kdy část peněz si buď půjčím, nebo část peněz uložím a spotřebovávám. Takže se mohu pohybovat kdykoliv na té úsečce HD, tak jak máte i tamhle na tom slajdíku. Takže tady kdekoliv já mohu s tou svojí spotřebou být. Já ještě zavedu pojmy. O penězích dnes také hovoříme jako o současné hodnotě, takže tady si můžeme také napsat PV, present value, jako současná hodnota. A o penězích v budoucnosti hovoříme jako budoucí hodnota, takže tady bychom mohli vynést na tu osu budoucí hodnota, ale ta už musí mít řečeno, v jaké budoucnosti to bude. Tady toto je za rok, takže budoucí hodnota v roce 1. Zatímco současná hodnota je 1, je to okamžik, buď dnes, nebo okamžik, ke kterému se rozhoduji. Třeba v případě metra, linky metra D, o které jsem hovořil, no ta se nezačne stavit dřív jak za 5 let, a to jsem velký optimista, tak bychom ten rok, kde bychom počítali ty současné hodnoty, dali 2023, to je za 5 let. To bychom hovořili o současných hodnotách, třeba investic, kolik to bude stát, nebo nějakých příjmů a tak dále. A tak dále. No a těch budoucích hodnot tam bude víc, protože doba, na kterou to budeme počítat, je delší. Ale my tady máme jenom jeden rok, takže budoucí hodnota a současná hodnota. Vidíme vlastně, že o tom X bychom mohli hovořit jako o současné hodnotě částky F. Jo? To X je vlastně současná hodnota částky F. Stejně tak bychom mohli, já jsem si to tady neoznačil, ale když jsem zavedl X, zavedeme Y, tak tady toto by mohlo být Y. Ten rozdíl mezi F a H.
No a to bychom mohli hovořit jako o budoucí hodnotě částky B, ale za rok. Takže FV1 částky B. Budoucí hodnota, současná hodnota. Já jsem se naučil používat barevné křídy, ale protože ty nejsou standardní součástí vybavení učebny, tak si nosím vlastní. Mohl by mi někdo pomoci, protože já jsem člověk, který by měl rád víc, než to, co mi tady nabízí. Mohl by mi někdo říct, nebylo by možné nějakým způsobem takhle posunout tu úsečku, tak, že bych jak buď dnes, nebo v budoucnosti, nebo kdekoliv jinde, měl dominantní body nad tou možnou spotřebou té bílé úsečky. To znamená posunout to směrem od počátku. To by se mi líbilo, protože já budu mít víc peněz, takže za to si mohu koupit víc hudby, víc jídla, víc literatury, víc učebnic. Jo, prostě mohu jakoby být spokojenější, když nechci to dělat filozoficky teď. Takže se dohodněme, že my budeme mít investora nebo člověka, který je založen tak, že víc peněz pro něj znamená vyšší uspokojení. Já neříkám, že jediný, jo? Ale klidně převeďme to do morálky, takže budu-li mít víc peněz, mohu je dát na charitu. A o to budu mít větší radost, že jsem dal víc, že jsem pomohl víc potřebným. Jo? Takže nutně to neznamená, že jsme jako homo economicus založeni na nějaké spotřeby vlastní. Může to být tak, že si říkáme, čím víc peněz vydělám, tak tím víc budu moct dát těm ostatním. Mimochodem, a to zmíním, jeden student, který tady studoval před pár lety, jakýsi Peťa, tak ten, když odjel na pobyt do Koreje, tak vlastně způsobil takovýto, udělal si takovou akci, kde je Peťa, a každý, kdo mu dal 500 korun, tak on mu poslal z Koreje ručně psanou pohlednici. Tu pohlednici zaplatil i tu známku, ale těch 500 korun dával na charitu a vždycky měl na webové stránce, pro koho to je, pro jakýho človíčka to je, třeba já nevím, pro sluchátka, pro někoho, kde je sluchově postižený a tak dále a tak dále. A podařilo se mu za tu dobu toho pobytu takhle uspokojit asi 10 nebo 12 lidí, což byl velmi krásný projekt. A pokračuje v tom dál. Tak. Vraťme se zpátky. Jak bychom to mohli posunout? Je možné nějakým způsobem mít víc těch peněz ještě? Bčko a Fko jsou daný. Tak to je. No, víc než jsme schopni zaplatit, nemůžem. Z čeho bychom to platili? Nemáme jiný peníze než B a F. Takhle můžem, ale zavřou nás. Nebo vyhlásím osobní bankrot. To nebudeme řešit. Tak, aby to prostě dopadlo dobře. Vzpomeňte si na ten strom. Přesně tak. Co kdybychom si tady za všechny ty peníze, buď za B, nebo dokonce za celé D, koupili stromy a čekali, že jo? Tak nám vydělají a ten jejich budoucí výnos asi bude vyšší než... Pokud bude vyšší. Takže to kouzelné slovo je investice. Já tamhle smažu tabuli a namaluji tam druhý graf. Ano. Výborný dotaz, vydržte chvíli. Ona se dokonce sníží, že jo? Já už tady použiju teda to PV a FV. Zatím bez indexu, máme tam jenom jeden rok. Podívejte. Já mám, řekněme, 10-15 investičních příležitostí. Mohu koupit strom, mohu koupit, já nevím, jabloň a čekat, že mi přinese ovoce, mohu zasadit brambory, když jsme v tom zemědělství, ale mohu investovat do nejrůznějších jiných dalších projektů. Řekněme, že prostě mám nějaké N projektů, u kterých znám vždycky investici, takže I, pardon, aby se to nepletlo s Ičkem, tak I je... Což je vlastně současná hodnota, kolik musím investovat.
A budu z toho znát taky nějaký výnos budoucí, já ho označím VJ, a to je budoucí hodnota. Mám nějakých N takovýchto projektů. A já začnu v tom bodě D. To jsou peníze, které mám dneska k dispozici. To je maximum peněz, co mám k dispozici. A já si tady od toho D odečtu hodnotu investice a jediné, co udělám, je, že ty investice seřadím v pořadí klesajícího výnosu. Výnos klesající bude VJ QIJ. Takže na první místo dám investici, která má toto číslo největší, protože to je pro mě nejzajímavější investice. Vyděláme 30% z investovaných prostředků. Bude to číslo 1,3. Že? Když by to číslo bylo menší než 1, tak to není zajímavá investice. Dokonce, když to, a to si ukážeme, když to číslo bude menší než něco, tak už není zajímavá. Jo? A nás zajímá, jak to tedy bude fungovat. Tak já vynesu z D první investici. Takže tady budu mít I1. O to se mi sníží současná spotřeba. To utratím. Jo? Ale zároveň tady budu mít nějaké V1. V budoucnosti za rok mi ta investice přinese tyto prostředky. Jo? Jasný. Takže tady bych měl takovouto čáru. Dále vynesu různě velké I2. To bude mít už nižší relativní přínos, takže řekněme, že tady dám V1 plus V2, budu to sčítat, tady to také sčítám, a dostanu se do tohoto bodu. A takto postupně seřadím všechny možné investice a já tady nakreslím tím, že budu to dělat v pořadí klesajícího výnosu, tak pokud by to byl spojitý případ, tak to bude křivka, která bude konkávní směrem k počátku, bude takhle do obloučku. Jo, protože každá další investice nese míň, míň a míň. Takže ta směrnice mi směrem doleva tedy klesá. Je to jasný tohle? Takže tohle to je takzvaná křivka investičních příležitostí. Nějakou máme. Tak já si tam tu křivku investičních příležitostí vynesu. Vynáším to z toho bodu velké D, to je jasné, protože odtud začínám. No a otázka zní, kolik je tedy ta správná velikost investovaných prostředků? Já nevím, něco zvolím. Zvolím tady nějakou částku. Takže nechť zvolím, že toto bude částka, kterou jsem se rozhodl investovat. Tím se dostávám do tohoto bodu nové spotřeby, že? Protože tady mám bod D minus investice, takže to jsou skutečně současné peníze, které mám k dispozici. No a tady mám to, co mi ta investice vynese. Nebo jsou to dvě nebo tři investice, já to dělám v spojitě, ale takhle. No a jestliže jsem tady v tom novém bodě S čarou pomocí investic, no tak já zas pomocí toho, že peníze si mohu půjčovat nebo ukládat na úrok I, nemusím nutně být jenom v tom jednom bodě, ale můžu být zase kdekoliv na úsečce, která bude rovnoběžná s tou bílou úsečkou, bude procházet tím bodem S, tak já to tady takhle naznačím. Moc rovnoběžný to není. Takhle. A vidíte, že jsem se posunul dál, jo? Všechno máte, toto máte rozkresleno v přednášce, takže tady toto ještě si nemusíte tolik poznamenávat, ale už se blížíme k tomu, kde už jsou jenom hesla. Tak, tohle to tady všechno je. Tak tady jsme skončili. Jsem akorát zvolil jiné barvy, ale to vás snad nezmate. No a myslíte si, že bych teďko měl investovat ještě víc nebo míň? Co kdybych investoval ještě o kousíček víc, já to tam namaluju zeleně, to je pozitivní barva. Tak kdybych o malinký kousíček investoval víc tady, tak se posunu do tohoto bodu, no vidíte, že
ještě stále se posouvám a my vidíme, kde je ten bod optimální velikosti investic. Bude to takový bod, kde ta nová posunutá úsečka spotřeby se bude dotýkat křivky investičních příležitostí. To smažu, přemaluju, abychom to měli už čistě namalovaný. Jenom se podívám na písmenka, abych to tam měl. JK. Kde bude ten bod J? Tady, dobrý. Tak. Takže jsme zde. Já si to radši posunu blíž, ať se tady vejdu na tabuli. Teď tam dám na malou tu křivku investičních příležitostí. Tamhle jsem dělal žlutě, taky uděláme žlutě. No a teď budu hledat ten bod. Tady to je ten hledaný bod. A dostávám se do něj. A vidím, že tady ta vzdálenost D je. To jsou moje optimální investice, ano? Jaká? Tak, fajn. Moje otázka je, co je ta vzdálenost JK? Když se na to podíváte, bod je, to je to, co jsem vlastně investoval od toho Dčka, a JK není nic jiného než současná hodnota tohoto úseku, jo? Je to tak? To, tady jsem v bodě J, když vzpomínete tu žlutou křivku, tak tohle to by mohlo být bod B, tohle by mohl být bod F a byla by to současná hodnota toho bodu. Takže to je stejný vlastně. Tohle je, co to je budoucí výnos té investice, že jo? A toto je vlastně současná hodnota toho budoucího výnosu. My jsme si to značili ve výnosu té investice, jo? Všech těch investic, může jich tam být víc. Tak, jak jsme si je kumulovali. Takže to je současná hodnota výnosu investic. Vzdálenost JD, to je co? No to je, kolik jsem investoval, jo? Jsou investice, I, nebo suma těch investic. No a to, co mě zajímá, je DK. Tady si to označím červeně, protože to DK ta vzdálenost DK, ta mi vlastně říká, o kolik mohu zvýšit svoji současnou spotřebu. Bez investice jsem byl v bodě D, s pomocí investice se v současné spotřebě posunu až do bodu K. A nebo kdekoliv na tu úsečku. Když se na to podíváte, no tak vlastně to DK není nic jiného než současná hodnota budoucích výnosů investic minus investované prostředky. A tohle my si budeme značit jako čistou současnou hodnotu investice, net present value investice, čistá současná hodnota investice. Současná hodnota investice, to se označuje současná hodnota těch výnosů, čistá, očištěná o investované prostředky. No jsme u jednoduchého fenoménu. Pokud bude čistá současná hodnota investice větší než nula, no tak se pořád s tou přímkou posouvám dál a dál.
vezmu tu nejvíc výnosnou, další, další a pořád beru všechny, co mají tu čistou současnou hodnotu kladnou. Jakmile narazím na první s nulovou nebo dokonce se zápornou, už nebudu investovat. Takže vlastně pomocí tohohle z toho jednoduchého obrázku jsme si ukázali, že čistá současná hodnota investice je přírůstek mého bohatství, mé možné spotřeby, ať už současné nebo budoucí, to už si umíme převést přes ukládání peněz. Takže my si tady můžeme dát i to rovno nule, protože to rovno nule mě ani nepomáhá, nepřináší, ale ani neznehodnocuje ty peníze. A bavíme se o té poslední koruně, kdyby těch investic bylo milion a ta křivka investičních příležitostí byla složena z milionů příležitostí, tak tady ta třeba po koruně měli bychom různé, řekněme, finanční investice možné, tak tady ta poslední by měla čistou současnou hodnotu téměř nulovou, blížila by se limitně k nule. A ta čistá současná hodnota, tak jak ji tady máme, rovná se vlastně výnos investice lomeno 1 plus i, že? Pokud máme jednoroční model. Tak, co nám tento příklad tedy říká? Říká nám, že jedno z kritérií pro hodnocení investic může být něco, co se nazývá čistá současná hodnota. Tady si to umíme dokonce krásně namalovat. A dokonce vidíme, že pokud v tomto příkladu, kdybyste si dosadili limitně, že se to rovná nule, to znamená, hledali jsme to hraniční řešení, tak z toho si odvodíme, že pokud výnos ku investici se bude rovnat 1 plus i a bude větší než 1 plus i, pardon, tak tady budeme mít větší nebo rovno nule. Já to přepíšu, tady to není moc hezky vidět, to se nehodí. Vycházím z toho, že NPV má být větší nebo rovno nule, což je výnos investice lomeno 1 plus i minus investice má být větší nebo rovno nule. A z toho jsem odvodil, že pokud výnos ku investovaným prostředkům bude větší nebo roven 1 plus i, tak se ta investice vybírá. To je ale logický, že jo? Jestliže můžu uložit peníze na 3% a já vám nabídnu investovat na 2%, tak do toho nepůjdete. To byste byli tady už někde. Jo? Protože uvědomte si, že ten budoucí výnos, my děláme z dnešního pohledu, protože to mě zajímá, kolik dneska maximálně mohu utratit. A je jedno, jestli budu maximalizovat vzdálenost 0k, a nebo případně vzdálenost nula, já nevím, jak jsem si označil ten bod, jestli vůbec neoznačil, tak ho můžeme označit, pardon, K, tak si označíme L. Tady ten bod, L. Takže jedno, jestli budu maximalizovat vzdálenost 0K nebo vzdálenost 0L. To je tam je lineární přechod mezi tím. Tak já tady mám příklad, jednoduchý příklad, primitivní. A na tom se ale ukáže úplně všechno, ten fenomén toho, co je časová cena peněz a proč se budeme učit tu finanční matematiku. Protože tenhle příklad je jenom jednoroční, že jo? Tak začneme. Dnešní příjem je 500 korun, za rok vám slíbím 770, aby se to dobře počítalo, úrok 10%. A otázka zní, kolik může utratit Hýřil? Je, jakže to tam naběhlo celý, tam to mělo najíždět postupně, no to nevadí. No tak Hýřil může utratit 500, půjčí si peníze, současná hodnota 770. 770 děleno 1,1, to je 700, to umíme z hlavy. Takže si vezme 500 plus 700, 1200. Můžeme to zkontrolovat. Protože 1200 utratí,
ale za rok po něm bude někdo chtít 700 krát 1 plus úrok plus 0,1, takže 770. Těch 1200 si složil z 500 současných peněz a 700 korun půjčky a tady z těch budoucích 770 má peníze na splacení té půjčky. Sedí to. Spořílek tento uloží, takže z 500 bude mít 550, k tomu dostane za rok 770, dohromady 1320. Tak teď se bojím odbouchnout další slide, aby to tam nenaběhlo celý, ale jo, nechť. Ano. Vrátím. To jsou jednoduché počty a ten příklad tam tedy je. Ten už není z učebnice, ten jsem asi vymýšlel. Když jsem se nudil u nějakého fotbalu. Jak by se změnila situace, když mohu investovat 100 a výnos té investice bude 330? Tak nejprve se podíváme, jestli ta investice dává smysl, jestli má kladnou čistou současnou hodnotu. No tak spočteme si čistou současnou hodnotu investice, to umíme. To je 330 děleno 1 plus i je 10, takže děleno 1,1 minus 100, to jsou investované prostředky. 300 bez 100 je 200. Řekl jsem, čistá současná hodnota je přírůstek mého bohatství. Představte si, že jsem hýřil, jo? Mám rád prostě spotřebu dneska. Bez investice jsem mohl utratit 1200. Olda starý řekl, že čistá současná hodnota investice je 200. Takže já dneska utratím 1400. Ale kolik jsem si na to půjčil? Půjčil jsem si nejprve na ten budoucí příjem 770, jsem si mohl půjčit 700, abych měl na úroky. A pak jsem si půjčil taky na budoucí výnos té investice. A na to jsem si půjčil 300. Čiže současná hodnota 330 je 300. Takže já jsem si 1000 půjčil. No zdánlivě to nesedí, že jo? 1200 jsem měl, 1000 jsem si půjčil. Kde je ta stovka, co chybí? Dohromady to... Pardon. Omlouvám se. 500 jsem měl. 500 jsem měl, 1000 jsem si půjčil, takže dohromady bych měl mít 1500. Ale já tvrdím, že mám jenom 1400. Kde mi ta stovka zmizela? No, nahlas. No, tu jsem investoval. Jo? Rozumíte? Nerozumíte? Tak ještě... Nevím to. 500 jsem vám slíbil. To je jasný. 700 si půjčíte na mým naslíbených 770, co jsem vám taky slíbil. Jo? Si půjčíte. Pak si půjčíte 300, ale utratíte 100, protože těchto 300 si můžete půjčit právě a jen za předpokladu, že očekáváte nějaký další příjem a ten další příjem je z investice, tak musíte ty prostředky investovat. A dohromady se dostávám k hodnotě 1400. To mohu spotřebovat. V klidu a v pohodě. No a přijde rok budoucí a jasně, tohle jsem dostal. 700 jsem si půjčil, to znamená, budu muset splácet 770. 300 jsem si půjčil, budu muset splácet 330. Mám na to? No jistě, že na to mám. 770 je ten očekávaný budoucí příjem od strýčka, od Oldy. A 330 je očekávaný příjem z investice. Takže z těchto dvou příjmů zaplatím dluhy i z úroky. No a nebo nic neutratím, všechno uložím a posunu se na té úsečce směrem dál. Takže tohle je takový rychlý úvod do toho, co to je čistá současná hodnota a proč investice zvyšují vaše bohatství. Jo? Zavedli jsme si pojem současná hodnota, budoucí hodnota a časová cena peněz.
Tak druhé téma dnešní přednášky je úročení. To má tři podbody, takže nejprve začneme tím jednodušším, a to je, to máte tady, pardon, tady máte i tu kontrolu. Jednoduché úročení. My to, co jsme tady dělali, vlastně jsme se pohybovali v systému jednoduchého úročení, kde platí, že úrok je uměrný době, po kterou tu částku buď dlužíme, nebo máme uloženou. Takže jestliže sazba, výnos je na nějaké období, obvykle se udává roční, 5% ročně, tak za rok mi peníze vydělají 5%, za dva roky 2x5, 10, za tři roky 3x5, 15. To je jednoduché úročení. V zásadě jde o to jenom, jak dlouho tu částku někde mám, pak vezmu úrokovou sazbu a vynásobím to počtem tedy těch period, na kterou ta úroková sazba je. Kdybych to měl tedy napsat už tak, jak jsme se naučili, takže budoucí hodnota v čase T bude 1 plus I krát T. Krát ta částka nějaká X. Já ji označím třeba nějakým káčkem jako kapitál nebo nějakou částku. Bychom pak mohli taky napsat, že současná hodnota odtud, my jsme měli předtím, že to je budoucí hodnota v čase T, ono tak lomeno 1 plus I krát T, to je jednoduché. Takže když by mi někdo slíbil za dva roky 110 tisíc a úrok byl 5%, tak 2x5 za dva roky je 10. To je 0,1 plus 1 je 1,1. 110 tisíc děleno 1,1 je 100 tisíc, je současná hodnota. A jestli budu tvrdit, že si můžu půjčit na budoucí příjmy nebo ne. A vlastně vy to celý život, nebo budete to dělat. To, co jsem tady předvedl. Vy si budete půjčovat na budoucí příjmy. Když si vezmete hypotéku, co to je? To je jenom současná spotřeba peněz proti budoucím příjmům. Nic víc a nic míň v tom není. Jo? A pokud dokážete investovat peníze, no tak vy můžete z výnosu těch investic potom samozřejmě spotřebovávat víc. Takže to, co jsem tady namaloval v jednoročním modelu, akorát je pak složitější v tom životě, kde je mnohem víc neznámých než známých. Tady jsem všechno znal. Tam nic neznám. U jednoduchého úročení existují určité standardy, které vám mohou zamotat hlavu. A ty standardy se liší tím, jak se počítá období mezi uložením a vybráním částky, takže délka období, jakým způsobem se počítá. A zde jsou v zásadě možné dva způsoby. Ten první se označuje ACT a ten druhý se označuje 30, někdy se označuje ještě buď E nebo A. To ACT je to, co je nejčastěji nyní již používáno, to je aktuální počet dní. Takže jestli si počíte prostě od 1. ledna do 17. prosince, no tak vezmete rozdíl počtu dní podle kalendáře, kalendářní skutečné dny. Takže to je to aktuální. To 30 je takzvané bankovní měsíce, kdy každý celý měsíc má 30 dní. Leden má 30, únor 30, březen 30, prostě tak to je. Takže rok tím pádem bankovní má 360 dní. A to Ečko nebo Ačko znamená, jestli to je evropský nebo americký způsob. Tam se to liší právě a jen, může lišit právě a jen o jeden den. A to je v situaci, když poslední celý měsíc má 31 dní. Je to, známe, že leden, březen a takhle si to umíme napočítat, nebo prázdninový měsíce. Tak se počítá 31, to je ten americký způsob. Evropský bere všechny měsíce po 30, tam je to jednodušší. No a druhá věc je, jak se počítá rok. Takže toto jsou dny a toto je rok. A tam v zásadě můžete mít také dvě možnosti. A buď máte bankovní rok s 360 dny, anebo počítáte skutečný počet dní
Ale pozor, tady už se je potřeba podívat do smlouvy nebo do toho, kde co a jak to je uděláno, protože někdy to může znamenat, že všechny roky mají 365, to je zanedbávají se přestupné roky, nebo je to 365 respektive 6 dní, pokud je ten rok přestupný, a nebo, to zná náš zákon ku podivu, náš zákon používá pro rok 365 a čtvrt dne, takže my se blížíme astronomickému roku. Je to jedno, který z těch systémů tam je. Ty rozdíly vzhledem k výši úrokové sazby jsou malé. Můžete si sami zkusit spočítat, když bude třeba úrok 4%, tak rozdíl v tom, jestli to počítáte na 365 nebo na 366 dnů, je právě ta 1,360 pětina nebo šestina podle toho, co si vezmete za základ. Takže tam ten rozdíl je pranepatrný. No a pokud tedy skutečně narazíte na dobrou smlouvu nebo na někoho, kdo ví, tak on vám ten systém výpočtu jednoduchého úročení napíše třeba buď ACT, což je nejčastější. Někdy by to mohlo být zapsáno takovýmhle způsobem. A není-li uvedeno jinak, počítejte aktuální početní a počítejte 365 nebo 366 podle toho, jaký je rok. To je nejčastější způsob dneska v době rozvoje počítačů. A druhý nejčastější způsob je 30/360. To mají hodně oblíbení právníci, takže až vám bude psát právník nějakou smlouvu o uložení peněz, o nějakých směnkách a podobně, tak se připravte na to, že napíše, že úroky se počítají podle tohoto systému 30/360. Nevím, proč to právníci mají rádi. Je to v zásadě z hlediska té velikosti těch peněz je to skoro jedno. Já mám k tomu příhodu, když moje žena nastoupila k velké firmě, tak mě poprosila, jestli bych ji nespočítal, protože ta velká firma půjčovala peníze, teda bylo to mezi spřátelenými firmami, nebylo to, jakoby, že by půjčovala navenek, ale bylo potřeba z hlediska daňového vypořádávat správně úroky. Tak mi řekla, hele, mně se nelíbí, jak jsou tady počítány ty úroky, spočítáš mi to? A jsem říkal, no tak teď je zrovna přestávka ve fotbale, to je 4 hodiny, dej to sem, napíšu ti to do Excelu. Skončil jsem skutečně u druhého poločasu, ale až druhý den. Protože každá smlouva měla napsáno úplně jiný způsob úročení. Do každé smlouvy se jiným způsobem počítaly vstupní úroky. Někdy se brala třeba diskontní sazba České národní banky k prvnímu měsíci, k prvnímu čtvrtletí, k poslednímu měsíci atd. Takže v zásadě zautomatizovat tento výpočet dalo velkou práci. Co mě překvapilo, že ty půjčené částky byly, to byly vždycky řádově, ta jedna půjčka byly 100 miliony, třeba 120, 150, 300 milionů korun. Takže v konečném důsledku ten správný výpočet, já si věřím, že to byl správný výpočet, a ten výpočet, který ta firma používala, tak za rok dával rozdíl už několik milionů korun. To už je dost. Já jsem samozřejmě hned tam podstrčil číslo účtu, kam by ty zbylé miliony mohly poslat, jako moje žena, že by to tam poslala, ale neudělala to. Takže se nám to nepodařilo zdefraudovat. Tohle je jasný. Jo, tohle je jasný, tam už nic nevymyslíme, v tom nic není. Když byste měli počítat třeba na běžném účtu, na vašem běžném účtu, nebo případně pokud budete mít třeba kreditní kartu, tak tam se také počítají úroky jednoduchým úročením, tak můžete s výhodou využít takzvaného úrokového čísla a úrokového dělitele, kdy vlastně veškeré úroky, které tady označím U, teda aby to nebylo I, tak bude suma těch úroků, tak vlastně vy tady vezmete sumu úrokových čísel přes všechny změny na tom účtu a vydělíte to úrokovým dělitelem. A ta úroková čísla není nic jiného, než že to je ta částka kapitálu KI krát počet dní NI, kolik to leželo na tom daném třeba účtu, a tyto hodnoty pak sčítáte a úrokový dělitel nebude nic jiného než počet příslušných dní v roce, použijeme třeba 365 lomeno úroková sazba, která je tedy implicitně stanovována na jeden rok. Tak když si to tam doplníme, tady budeme sčítat přes I a vydělíme to tím úrokovým dělitelem,
tak vidíte, že tady vlastně tady dostáváme vždycky relativní podíl toho období, toho roku, že? A to I si tady můžeme vytknout, ze jmenovatele si to dovolím vytknout sem, jo, toho úrokového dělitele. Takže ten výpočet je správný. Já udělám velmi rychlý příklad, abych to trošičku oživil. A já si ty příklady vždycky připravuju tak nějak v hlavě. Jo? Tak vemte to, že pro mě je to vždycky takové dobrodružství. Takže já si tady budu psát nějaká čísla 1. 5. 12. Vezmu to na jeden měsíc, třeba 24. a 30. A dám si tady počáteční stav, já tam nebudu psát tečky, ať se mi to nemíní, tady dám třeba 500 a tady dám vklad výběr, jméno výběr, tam mám Z, takže takhle, dobrý, výběr, takže když to bude kladný, tak je to vklad, když to bude záporný, tak je to výběr, tady to jenom posunu, takže řekněme, že tam prvního dáme nějakých 300, pardon, tady třeba minus 240 vybereme, tady třeba zase 345, ať tam máme nějaká jiná čísla, vložíme, tady dáme 230 a tady třeba vybereme ještě, já nevím, 50, to je úplně jedno. Takže tady si můžu dát konečný stav, což rychlý, že jo, to je plus počáteční stav, plus mohl jsem tam napsat sumu, ale tohle bude rychlejší. Dáme Enter, tady si dáme, přeneseme si koncový do počátečního a můžeme to rozkopírovat. Tady to, ale ne, to jsem udělal něco, co, tu vidíte, tohle bych chtěl umět někdy, jo? Tohle se mi povedlo něco nakopírovat, co teda nechci. A ještě tady rozkopírujeme tohleto. Takže to sedí, tady máme ty počáteční a koncové stavy, ještě si tady dáme nějakou úrokovou sazbu, zvolíme si třeba 8%, pardon, 8% úrokovou sazbu, no a teď spočteme úroky za to období, že jo. Tak něco je tam zbytečného, něco ne, tak my si napočítáme tady asi rozdíly těch dní, takže si dáme tady plus tohle minus tohle, to rozkopírujeme a víme, že tam máme kolik, čtyři možné intervaly, že jo, máme tam 4 dny, 7, 12 a 6, což nám sedí dohromady. A můžeme si teď napočítat příslušný úrokový výnos, což by bylo počet těch dní krát příslušný úrok, ten si zafixujeme, děleno 365, když máme ten 365-kový rok. Takže tady vidíme, že za 4 dny ten úrok činí, bychom to vynásobili s tím, tak to vidíme v procentech, ale činí necelých 0,08%, a tedy. Takže tady vidíme ty příslušné úroky. No a mohli bychom si napočítat, že bych teď vynásobil tu úrokovou sazbu tou příslušnou částkou a sečetl to. Teď jaké částky tam dám? No tak první částka tady je 800, leží to tam do 5., pak 560, do 12., 905, do 24., 1135, do 30. Tohle ten, těch 50 je tam irrelevantních. To tam je v tom daném dní, že jo. Takže to nehraje žádnou roli. Takže vezmu tyto čtyři částky a vynásobím to těmito čtyřmi čísly a sečtu to. Nepřipomíná vám to něco? Takže ještě jednou. Tohle, tuto část, potřebuji vynásobit tímto a ještě to sečíst. Mohl bych si to tam rozepsat, že jo? Vím, že já jsem líný člověk, takže já si tady dám funkci a ta funkce se jmenuje skalární součin, že jo? A řeknu, no hele, vem tady tohle, pardon, ty čtyři částky a vynásob to tímhle a sečti to, já jsem prostě strašně línej člověk. OK. No a máme spočítaný 5,43 ty úroky. Jo, jednoduše. Tak. No, anebo bych mohl počítat, to je ten první způsob, anebo bych mohl počítat ta úroková čísla a úrokové dělitele, no tak ta úroková čísla jsou strašně jednoduchá. Tady vezmu, že jo, částku 800 a vynásobím to počtem dní, po které to tam leží, to je tady. No ale vlastně
Já to tam udělám. A udělám jejich součet, takže tady si někde doprava hodím sumu. A já ji tady nevidím, tady ji mám. Takže součet těch úrokových čísel je 2470, no a podle toho vzorečku, jak jsem to říkal, tak to vydělím 365, vynásobím to úrokem, ten je tady, jo, a dostanu 5,43. No a nebo, protože jsem strašně línej člověk, tak si řeknu, tamhle mám součet úrokových čísel, to je skalární součin, že jo? Takže zase tady zvolím skalární součin a budu používat tyhle ty částky, šups, argumenty budou ty dny, šups, to mám, OK, ale ještě toto číslo, a dal jsem to dobře, počkejte, součin skalární, jo, já jsem tam dal špatně. Musí být tamto číslo, který je. Takže součin skalární, tato čtyři čísla, středník, tady se dává tato čtyři čísla, tím pádem bych měl mít hotovo. Ještě tam dám kulatou závorku. Takže tady vidím, že to číslo tady rovnou je, no ale já vím, že to mám vynásobit tím úrokem, takže to vynásobím tím úrokem a vydělím to 365 a mám vymalováno v jednom vzorečku. Jo? Takže to nemusím nějak složitě počítat, jenom si napočítám ty dny a mám hotovo. Jasný? Jasný, na jednoduchým úročení nic tak složitýho není. Abyste mi nespali, máme ještě čas, budeme dělat složené úročení. Když vám nabídnu placení třeba pojistného za auto, jo? Tak já vám nabídnu dvě schémata. Nabídnu vám platit pojistku třeba ve čtyřech splátkách po čtvrtletí nebo jednou ročně. Pomohlo by vám k něčemu to, co jsme si tady teď říkali, abyste si vybrali, která z těch dvou variant je pro vás výhodnější? No pomohlo, že jo? Vy si spočítáte současnou hodnotu těch čtyř plateb, kde můžete dát nějakou úrokovou sazbu, třeba úroku, které máte buď na běžném účtu a podobně, a podívat se, jestli ta současná hodnota těch čtyř plateb není náhodou vyšší než ta jednorázová částka. Když by byla vyšší, tak ty čtyři platby jsou pro vás nevýhodné. Půjčujete si na vyšší úrok, než můžete vydělat. Jo? Když by byla nižší, tak je to pro vás výhodné a máte zvolit ty čtyři platby. Je to jasný? Mám na časové ose prostě čtyři hodnoty, čtvrtletní platby a já je nemůžu sčítat jako housky na krámě. Jsou rozloženy v čase, peníze mají časovou cenu. Takže co můžu sčítat, jsou současné hodnoty. To je k jednomu okamžiku. Takže sečtu současné hodnoty těch čtyř plateb a porovnám to s tou jednorázovou platbou, kterou bych dělal hned. A zjistíte, nebo můžete dopočítat v obráceně, můžete si dát, že ten úrok je neznámá, to je lineární záležitost, lineární rovnice a podívat se, na kolik si půjčujete ty peníze. A budete překvapený, na jak moc většinou, aspoň z mých výpočtů, vychází ta jednorázová platba lepší než ty čtyři čtvrtletní. Jednou mi nabídla právě paní, že mám třeba 4000 korun, že buď můžu dát 4000 hned, nebo 1000 korun po čtvrtletí. Co si vyberu? Já říkám, no to byste mě urazila, kdybych si zvolil něco jiného než ty tisíce po čtvrtletí, že jo? Že tam je jasný, že jejich současná hodnota při jakýmkoliv nenulovým úroku bude menší než ty 4000. Takže ta úloha byla triviální. Paní se na mě tak podívala, říkala, a proč? A pak mi chtěla radit s financemi, jo? Tak to jsme se dohodli, že od ní si radit nenechám. Tak to máme k tomu jednoduchému úročení. Takhle jenom schodím dolů. Jo. No a my se budeme pohybovat, nebo my budeme dost často se pohybovat v situaci, kdy máme pravidelné, stejné jednorázové částky, které se mě opakují v konstantních intervalech. Ať už to budou třeba příjmy pro nájmu byt, měsíční prostě příjem budu mít, budou to nějaké výdaje, mohu platit za nějaké energie a podobně. Takže naše situace je taková, že tady máme období 0, 1, 2, 3 a tak dále, až nějaké n. No a tady mám nějakou pravidelnou částku, já si ji označím třeba číslem x. A já začnu třeba tím, že tady bude ta částka x, tak si tady dám n méně 1, tady pak n. Tady bude x a tady už nebude nic. Takže budu mít n krát x částek. A
Zatím si to uděláme tak, abychom se podívali, jak se počítá tedy s nějakým kratším obdobím. A řekneme si, že tady ta stupnice to jsou měsíce. No a moje otázka zní, kolik budu mít naspořeno na konci roku, bude platit tedy, že suma těch měsíců se rovná jeden rok, takže to udělám na jeden rok. Kolik budu mít naspořeno, pokud roční úrok bude i? No, vezmeme to od konce. Když tady mám tuto částku x, tak úrok za tu částku x bude x krát i, ale lomeno velké n, že jo? Protože já dostanu jenom příslušnou část úroku. Řekněme, ta období jsou stejně dlouhá, ať to máme jednodušší. Tady, když by bylo n minus 2, tak tady bude x krát i lomeno n, takže tady bude x krát i lomeno n, ale krát 2, že jo? Protože dostanu, jsou tam dvě období, takže 2 lomeno n těch období. A tedy, až tady bude x krát i lomeno n krát n méně 1, no a tady bude x krát, já to vypíšu, ať to vidíte, i lomeno n krát n. Takže suma těch úroků bude částka x krát součet, je sumační symbol, bude od 1 do velkého n a budu tady mít i lomeno velké n krát j. Jo? Je to tak? Souhlasíte nebo nesouhlasíte? Tady mám jedničku, tady dvojku, tady n minus 1, tady n, takže těch částek je n, jo? X jsem si vytknul, dokonce i si můžu před tu sumu vytknout, dokonce i lomeno velký n. Takže tady vidím, že se to bude rovnat x krát i lomeno velké n krát suma j, kdy j jde od 1 do n. No tak to je součet aritmetický řady, to umíme, že jo? Takže když to tam dosadím, tak to bude x krát i lomeno n. A vy mi řekněte, kolik je součet i řady. Gauss, když zlobil, tak dostal takovouhle úhlou sečíst čísla od 1 do 100, že jo? A než ta učitelka přišla ze čtvrtý řady k tabuli, tak to měl sečtený. On totiž vyrušoval na hodinách matematiky, on byl docela chytrý. Tak má někdo už pro mě, kolik to je? N plus 1 lomeno 2 má, to je průměrný člen, a kolik jich tam je? Krát N, jo? Jo? Perfektní. No, takže N plus 1 půl, to je vlastně průměrný člen a vynásobím to počtem těch průměrných členů. Takže když to zkrátíme, tak dostaneme, že to je x krát i krát n plus 1 půl, jo? To jsou úroky, je to tak? Souhlas. No a já jsem tady použil, tamhle mám napsáno střadatel pro jednoduché úročení a střadatel, to je taková hodnota, která mi říká, kdybych ukládal jednu korunu, kolik budu mít celkem na konci naspořeno. Takže to x se bude rovnat jedné. Když x přejde na jednu, tak hovoříme o střadateli. A já vím, že úroků tam budu mít kolik? I krát n plus 1 děleno 2, to jsou úroky, ale ještě tam budu mít tu částku x, že jo, kterou jsem nesečet, a těch je tam n. Jo, já jsem zatím sčítal jenom úroky z tuhletu řádku, ale já tam pravidelně každý měsíc dávám částku x, částku jedné koruny, když dám n krát jedna koruna, takže tam dostanu ještě n. A toto, prosím vás, se tedy označuje jako střadatel pro jednoduché úročení a je to v situaci, kdy tu částku ukládám na začátku období. Takže takový příklad může být, že pravidelně spoříte a v průběhu roku jsou vaše vklady úročeny jednoduchým úročením, tak vy zjistíte, kolik na konci roku z těch pravidelných vkladů máte. A zase tady máme úlohu pravidelně tato částka měsíčně, totéž jako jednou ročně ta částka zvýšená o ty úroky. Co kdybych tu částku dával na konci období? Já tam udělám částku y
A ta bude tady, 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 tady. A abych bylo N, tak musí být i v tom posledním období, že jo? No tak jasně, těch částek tam bude N, takže v tom střadateli pro částky na konci období to N bude určitě, ale bude tam rozdíl v úrocích. Když se podíváme tady, tak tady mám ten úrok nulakrát, že jo, protože ho tam žádný nemám. Dal jsem to tam na konci, 31. prosince, tady ho mám jednou a tak dále a končím na čísle N méně 1. Takže to, co my děláme, ta změna je tady, že je půjde od 1 do N méně 1, nebo abyste to měli lepší, od 0, to je přesnější, od 0 do N méně 1. No a pak ten výsledek tady této sumy bude N minus 1 půl krát N, protože je to první plus poslední děleno dvěma, to je průměrný člen krát počet členů. A potom v tom vzorci se nám tady změní jenom tady to minus. Takže ta červená hodnota je střadatel. Pokud by ty částky byly ukládány na konci období, tak se to změní v tom, jenom v tomhletom jediném znaménku, že tady nebude N plus 1, ale N minus 1. Celý zbytek je stejný. Ty hodnoty se liší nepatrně. Tak. Na to příklad dělat nebudu, že to si uděláte ještě tak ve cvičeních. My teď přijdeme na složené úročení. A složené úročení to už bohužel není lineární, ale je nelineární a funguje na principu, že po období definovaném jsou vám úroky připsány. A další úročení se děje nejenom z té původní částky, ale i z těch připsaných úroků. Takže se skládají odtud složené úročení. Compound interest. Takže vezmem si něco, co spočítám z hlavy. Budu mít úrok 10% a v období 0 dám částku 100. V období 1, jak v jednoduchém, tak ve složeném úročení, připíšu 10% úroku. Za rok 10%. Tam se nic nemění. Částka bude 110. Ale v jednoduchém úročení bych za dvě období, v tomto případě roky, předtím jsme měli měsíce u toho střadatele neplést, jo? Proto jsme měli I lomeno N, za dva roky v jednoduchém úročení bych měl částku 120, za 3 130, za 10 200, jo? A tak dále. Tak tady je to jiné. Tady počítám 10% z této hodnoty. To už je 11 korun, takže tady budu mít částku 121. Ve třetím roce 12 10, 130 310. A najednou vidíte, že čím víc těch let je, tím více se nám rozchází hodnota jednoduchého a složeného úročení. Tohle jsme měli pořád stejná rovnice budoucí a současná hodnota, ale, a tady je změna budoucí hodnota v čase, 2 se počítá z budoucí hodnoty v čase 1 krát 1 plus i. A už vidím, že to je současná hodnota krát 1 plus i na druhou. 1,1 na druhou je 1,21. Jo? 11 na druhou je 121. Takže to sedí. No a obecně to už vidíte všichni. Platí tam tato rovnice, že budoucí hodnota v čase T je 1 plus I na této. Kdybyste 100 let na 10% měli nějakou částku uloženou na jednoduché úročení, tak 100 krát 0,1 je 10, že? Takže se vám ta částka z desatero násobí. Původní plus 10krát navíc. Že ty úroky jsou i krát t, že? 0,1 krát 100 je 10. 1 plus 10 je 11, takže to bychom měli 11krát tu částku. Co kdyby byl nějaký prapra předek, to by stačilo, který před 100 lety uložil 100 korun na 10%. Ale ta banka dává úroky, připisuje složeným úročením, což je obvyklé. Vždycky na konci roku taky víte, jsou vám úroky připsány nebo odepsány, podle toho, jak,
jak máte zůstatek na účtu. No tak ta budoucí hodnota v čase 100 by byla současná hodnota 100 krát 1 plus 0,1 umocněno na 100. My víme, že mocnina je velmi zajímavá záležitost. Něco na 100 asi může být dost. Kolik tam budeme mít? No určitě tam budeme mít víc jak 100 krát 11, že jo? 1100. Že to bychom měli při jednoduchém úročení. Při složeném tam bude víc. Kolik byste čekali? 10 tisíc? 100 tisíc? Jen tak odhadem, abychom viděli, jak... Tak čekal by někdo 100 tisíc? Čekal by někdo milion? Výborně. Čekal by někdo 10 milionů? Čekal by někdo víc než 10 milionů? Ze 100 koruny, pozor, jo, jako tam jste nic ne... Dobře, tak jediný odhad, který tady byl milion, a vy jste nejblíž tím pádem. Ale je to asi 1 400 000, takže jste i řádově správně. Jo? Bude to vycházet někde kolem přibližně 1 400 000. To je úžasný, ze stovky, co? Ze stovky mám skoro 1,5 milionu. Ale pozor, 10% je hodně. Jako 10% ročně vydělávat, to je skutečně věc, že se vám za 7 let zdvojnásobí vklad. Jo? Kdybyste třeba ukládali na 2%, tak se vám ten vklad zdvojnásobí za 36 let. To, proč to vím, se naučíte za chviličku. To je tady. To je krásný pravidlo 2,70. Když 72 vydělíte úrokem, ale nikoli v procentech, ale tím číslem, tak dostanete počet let, za který se vám zdvojnásobí vklad. Takže 72 děleno 10 je 7,2 roku a tak dále. 72 děleno 5 je těch 36, takže takhle to rychle spočítáte. Kdybyste potřebovali někde velmi rychle počítat, pravidlo 2,70, ale odvodíme si ho. Takhle ho najdete napsaný ve všech učebnicích, odvozený ho najdete jenom u Holy starýho a ve speciálních učebnicích. To si uděláme, to ještě možná stihneme, nestihneme. Ale jednu věc udělám. Úroková sazba, řekl jsem, je dávána na rok. U složeného úročení ale můžete mít tu periodu připisování různou a třeba můžete mít periodu připisování pololetní. Takže když by to bylo tady v tom našem případě, těch 10%, tak já si sem vmáčknu půl rok, stačí takhle, a budu pod to psát žlutě, jak to bude vypadat. Tak stovka ta bude stejná. Ale za půl roku kolik dostanu připsáno, když je roční sazba 10%? 5%, takže 105. A to mi připíšou. Že perioda připisování půl roku. Ale tady mi připíšou 5%, ale ne ze stovky, ale z těch 105. Takže tady budu mít 110,25. No a když to zapíšu, tak to bude 1 plus i lomeno n na n-tou. Takže pokud to n je 2x do roka, tak je to 1 plus 5, 1,05 na druhou. To vidíte, to tady je. Představte si, že tady s kolegou... No, jsme v pracovně právním vztahu, on je šéf banky, já jsem jeho finanční ředitel a já bych rád, aby mi zvýšil plat, tak s ním chodím do hospody, na pivo pijete pivo? Dobře, tak na pivo. A tak po dvou pivech mu řeknu, hele šéfe, podívej, všechny banky připisují úrok ročně, my ho budeme připisovat pololetně, není to o moc víc, když si tam nedáte 10%, ale dáte si tam třeba obvykle 1,2%, tak se bavíme o drobných, jo? Ale budeme mít konkurenční výhodu. Šéf řekne, hele, to je dobrý nápad. A proč je chytřejší než já, tak ho u druhého piva napadne. A co kdybychom to dělali co čtvrtletí? Jo, takže to bude 1 plus 10 děleno 4 na čtvrtou, 1,025 na čtvrtou. Zase si to spočtem. Tak dobrý. Mně po třetím pivu napadne, šéfe, co když to budeme dělat každý měsíc? A tak jo, tak si dáme další pivo. On řekne, no hele, rok má týdny, uděláme to každý týden. No a znáte to, čím víc piv,
tím větší furianství. A co den, a co hodinu, a co minutu, a co vteřinu, po každém si dáme to pivo. To by nebylo tak zlý, ale šéf je gramotně vzdělán v IT technologiích, takže vždycky to už dal na web. A druhý den ráno, jeho ne, ale já nejsem tak zkušený, mě bolí hlava, jdu do práce s velkými obavami a říkám si, no tak to jsme tu banku asi přivedli teda pěkně, cufíl. Jdu s opatrností za šéfem, ale šéf se usmívá. Proč se šéf usmívá? Zkrachuje nám ta banka nebo neskrachuje? Vlastně nás zajímá tohle, jo? Vlastně nás zajímá tohle. A pamatuje si někdo, co to je? Je to Ečko, super. V tomto případě je to tedy Ečko na I, je to Eulerovo číslo. A víte, kdo první odvodil Eulerovo číslo pomocí limity? Byl pan Bernoulli. A víte, proč to odvodil? Protože řešil problém složeného úročení. Žádný fyzikální problém, žádný štěpení částic a podobně. O peníze tady šlo. Takže první popsaný velmi rozumný číslo Eulerovo pomocí tedy limity, tak popsal Bernoulli. On pak Euler to nazval, že jo? Jo? Pozor, Eulerovo číslo je E, neplíst si to s Eulerovou konstantou, to je asi 0,5, jo? Tohle je 2,61. Takže je to E na I a já si myslím, že kdybychom si tam dali, kdybychom si tady udělali E na 0,1, takže dostaneme něco málo přes 10%, 10,4, 10,5, ještě to hodíme do toho Excelu, aby ti, co to budou sledovat, neodcházeli zděšení, jo? Že jsme zkrachovali naši fiktivní krásnou banku. Takže si tady dáme, a jak ono se to tak asi tak bude? No bude to asi XP, ne? To by tak mohlo být, zkusíme to, jo? 0,1, teď nevím, jestli to bude chtít desetinou tečku nebo čárku, tak obsahuje chybu, tak to bude chtít čárku. 0,1, jo? 1,10,517, takže to je 10,51%. Takže je to totéž, jako bychom nepřipisovali úrok 10, ale 10,51%. Jo? Je čtvrt, díky za pozornost. Příští týden budeme pokračovat.